kapitola 0 až 15b, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš juj. Ještě další příklady. Sčítat nebo odčítat čtyři čísla. No, tak jdeme na to. Budu nejdříve zapisovat ty dílčí výsledky. 8 plus 2. 10 plus 3.

doděláme sloupeček. 9 minus 5. 4. 4 plus 6. 10 plus 4. 14. V druhém sloupečku nebudu dopisovat dílčí výsledky. Budu to jenom říkat. Tak, schválně, jestli budete počítat stejně rychle. 7 plus 3.

3 plus 7. 10 plus 4. 14 Minus 1. 13. Zvládli jste to. Věřil jsem vám. Nyní sami.